Tak jo, to bychom měli dvě vítězství a vrhneme se na dalšího pacholka, kterýho to rozdrtí moje armáda minibotů. Doufám, snad. Uvidíme. Já myslím, že Paladin je teďka jakože docela dost dobře v aréně. Hlavně kvůli těm minibotům, protože to je common, že jo, takže máte velkou šanci, že je dostanete a je to strašně upí. To je stejně jako se teďka docela vyšvihl Warlock díky tomu Imbkeng bossovi. Tak, necháme Granta nebo pošleme ho pryč a dostaneme místo toho dalšího minibota, ne? No, tak to říkám. Ještě by se udělal coina, abych mohl coin minibot minibot. Jo, to by bylo teprve... Jo, to bude mít radost, že mu tam přistanou tři miniboti za sebou. Na čím přemýšlíš, kamaráde? Coin? Co? Coin Direwolf Alpha. Tak to je epic move ovšem. Takže to vyřešíme úplně jednoduše. Já musím říct, že teďka co vlastně začali rozdávat ten cardback z Heroes of the Storm. Tak se objevilo v Hearthstoneu zase další porce začátečníků. Takže teďka kolem toho 20. až 17. levelu. Tam jsou teďka takový jako zajímavý noobové, když to řeknu ošklivě. Kteří hrajou takový skvělý karty jako ten Gulchar, Footman a nevím, jak se jmenují ti ostatní, ty jo. Tak, ty musím mít úplně neuvěřitelnou radost, když vidí to, co vidí. A to ještě neví, že v dalším kolomu tam přistane ještě jeden. Co? Mark of the Wild! OK. A to je všechno? To je všechno, no. Tak... Wow. Jede fest, chlapec. Tak, máme toho normálního. Co? Jo, dobrý. Nějaký menší lak. Taková armáda shieldbotů, to musíte zničit. Ještě tady chybí. Ne, nechybí právě. Ještě tady čeká Blessing of Kings. Takže budu schopný rozmetat prakticky cokoliv s tím Divine Shieldem. Leprnoum. Tak to máš smůlu, chlapče. Bathe in Flames. OK, takže já myslím, že zbavíme se toho. Nabuffujeme jednoho Shieldbota, zbavíme se toho. A šup, a šup. A... máme creepera. Tak, no, já jsem měl dát toho Rainforce, protože teďka v příštím kole nebudu mít co zahrát. Kdyby byl Rainforce, tak bych měl jednoho rekruta a mohl bych dát dalšího rekruta, Granta a creepera. A teďka nebudu mít co zahrát. Zajímavá akce. No, tak jo, no. Tak šup, tak šup. Ach jo. Tady prostě je vidět, jak moc je to OP, když máte 4 ty miniboty a ještě se vám je podaří vytáhnout takhle jako hodně ze začátku. Že jako mám pocit, že už no, taunt no, nezachrání. Tento jenom zpomalí. Ty uděláme takhle tuc a... Jo, obětujem... Nebo já moc spolu nemám, že jo?
Takže obětujem toho ogra, naženem tam ten zbytek. Tak ještě mu tady hodím Force Tank Max, z toho si nadělá do kalhot a vzdá se. Nebo ne? Já myslím, že jo. Že v téhle fázi už asi není nic, co by ho zachránilo. Leda možná tak Deathwing. No ale ten by ho stejně nezachránil, protože já tady mám ty, že? Dva tonty. Takže tím by ho zdržel natolik, že si myslím, že by ho ještě stihl rozmetat s těma pěti heltama, to moc nemůže, takže. Takže tak, no. A je nejdůležitější, aby si to uvědomil on, že jo. Že je to úplně zbytečný. I wonder. Tak jo, to je dobrý. Ty jo, ještě 3 victories, ty jo, dokonce nějaký zlatíčko za to dostanu. To se hodí. Tak, jdeme dál, zatím 3-0, to je pěkné. Co víc si přát? No, tak třeba 12-0, že? To by bylo úplně nejlepší. A nejlepší je 12-2. Protože já teda nevím přesně, jak se to počítá. No, 12-0 je samozřejmě nejlepší, jo. Jako pro ten dobrý pocit. Ale za 12-2 je, myslím, lepší odměna. Že tam, je to, tam se to počítá nějak podle počtu odehraných her, nebo... Nevím přesně. Nevím, to je jedno. Já na těch 12 stejně nedosáhnu, že jo, takže to celkem fuk. Hooter versus Hooter. Tak co, necháme Hungry Dragona. Budu doufat, že dostanu 2 ty miniboty. Nebo něco. Tak. Takhle jsem si to zrovna nepředstavoval. To je docela nemilé. A je, tak... Pořád mám co hrát ze začátku, tak je to dobrý. A on třeba ještě přijde nějaký ten minibot. Jo, do té doby. Ty Chromagus, ty... Že bych 8 minibotů měl. To by bylo dobrý. To bylo hodně vtipný. Tak, ale s tímhle chlapcem bude tak trošku problém. Takže toho se nemám jak zbavit. Nějak jednoduše. Ty o čem ještě přemýšlí? Už nemáš manu. No, už mu to došlo. Ale, taky možnost. Tak, není to nejefektivnější způsob, ale dokázal jsem se ho zbavit, aniž by mi způsobil nějakou velkou újmu na zdraví, takže z tohohle hlediska je to fajn. Tak já myslím, že teďka můžem toho, ne? Hungry Dragona, doufám, že budem mít něco s jedním heltem. Shit. To je to nejhorší. Ne, proč je to vždycky ten Shieldbearer? No. 4-4. Teďka by se hodil Shieldbot. To už není tak dobrý. Jo, to tam klidně nažeň, to je v pohodě. No, a Battle Stomper taky není špatný. Tak. Tak a v příštím kole, no, se nejspíš zbaví rekruta. Ale i tak, jako 6-6, pořád dobrý. No. Let me think. No, já tě nechávám myslet, ale... Co by to nějak moc dlouho trvá? Co, to je nějaký velký myslitel. To je úplně... No? Tak to jsi vymyslel, chlapče, moc hezky. Tyjo, co tam máš ještě? Jej, to je get down určitě, že jo? Down. Počkej, zahraj minibota. Jej, já jsem chtěl zahrát toho, no. A, tak. Dobře. Tak. To nebyl? Sakryš, ty. Wow. Tak jo, no. To jsem teda dost nevychytal.
Tak to není dobrý. Tak to není vůbec dobrý. To jsem hodně podělal, no. To bylo nepěkný, no. To jsem měl... No. Jak by se kolem toho dalo hrát, no. Jak by se to dalo nějak líp vyřešit. No, mohl jsem zaútočit na to. Zaútočit face, tím bych zjistil, že to není ten. Get down. A... Podle toho bych se mohl zřídit. Stejně bych nejspíš zabil toho. A nebo bych ho nezabil. Nebo bych zaútočil taky face. A minibot by měl přežít, že jo? Takže to bych měl toto. To bych zabil toho a pak dr... Ne, to je... Pořád nevycházelo. No, nevím, no, tak... Zbytečně nad tím teďka uvažovat. Protože už tím nic nevyřešíme. Tak, ale já bych se... Počkat, já jsem mohl toto, ne? Avenge. Já jsem měl tu mističku, tyjo, proč se mi nezahrál? Ach jo. Tak, pojdem. Tyjo, proč je to vždycky něco, co nemůžu zabít? Ach jo, tyjo. Aha. Tak, no. Dobrá zpráva, už nemá žádný secrety, takže to je už úplně zbytečný. Jožišmarja, to je. Hej, tady tuhle hru jsem úplně nějaký vymazaný. Tak. Doufám, že to bude jenom tuhle hru. Že se z toho vzpamatuju a budu hrát normálně. Tak. Teď tím, jak on furt dlouho přemýšlí. Mě vždycky toto úplně rozhodí. Vydeptá mě a já pak toto. A tak. Pořád tady máme záložní heal. To je dobrý. Ježišmarja. No, hurá, tyjo. Konečně, dostal lano, tak... Jež, a on to, stejně, tyjo, stejně bude přemýšlet, stejně nic neudělá. Nestihneš to, nestihneš to. No. Tak, co? Nahol tam oba dva. Tak jo, to je fajn celkem. Zahrál v opačném pořadí, mohl mít aspoň 5-5. Jo, přesně tak, byl to mistake. Jsem si toho vědom. A... Jdem na heal. Tak. Ať máme něco málo, toto. A v příštím kole můžu zahrát třeba minibota a... Přesně tak. Wow. Tady tu kartu jsem neviděl, tyjo, tak možná nikdy. Tak co, zabije ho? Nezabije ho. Charmagus. Pomůže mi nějak Tak, zahrajem takhle. Tak. Sakryš, no. Tak to je problém. A the face, jo. A the... Wow, the face. No pojď face. Nejde nic, ty. Takže já mám teď jedinečnou možnost mu zlikvidovat ten. Consecration. No. Tak. Aspoň jsme ho připravili o jeden charge toho. True Silver Run. To je taková naše minimální, velmi minimální výhra. Avenging Wrath. Tak jo, to by musel třikrát. A trefil třikrát. Tyjo, tak to mě nepotěšilo. To bylo značně nemilé.
tak to mi teď nepomůže. Takže vytáhneme Divine Shieldy. A mističku. Asi jo, ano. Tak, ať máme něco v poli. For the Lich King, ok. Wow, sakryš, no, tak to je problém. Tak já myslím, že jsem v říti, co? 5, 5, 5. Když dám 4... Spavím toho, tak má 5, 10, to je víc, takže já to musím zabít víc. Ale tak dáme Consecration. Zbavíme toho, toho, zbavíme se toho a myslím, že zabijeme aj tohle a uděláme to takhle, tak to bude asi nejistější. Tak, předpokládám, že využije Ashbringer, aby zabil Scarlet. Nebo půjde Face, ty. No, už párkrát ukázal, ty, že se nestydí. Mlátit do obličeje. Takže to by... Co tam máš, co tam máš? Consecration, aj. To je špatný, to je špatný. No. Dobře. Tak, to bych mohl dát humility. A ještě jí drbnout. Tak. Tak, přesně to jsem potřeboval. Teď ještě doufat, že se to nemá jak zbavit. Wow. Ty. Tak to bylo... To bylo ofous. Jo, dobrý. Jsem ho chtěl popostrčit. Jo, dobrý. To vůbec není špatný. A, tak to bychom mohli friznout. Co, proč ne? Jo, tak... Já si myslím, že je to ten freeze. Nevím proč. Tak jo, toho... Můžu zabít. A... Nemá asi faced, jo. Tak, doufám, že se nemá jak dostat přes ten taunt. Tak mi by se teďka hodil nějaký. O, ne! To si dělá zadel. Tak to ne. To je na mě moc. Ne. Jaká je pravděpodobnost, že může být zrovna tady tu kartu? Tak, stane se. Občas, jo.